čat! Naopřeme! Pokračování předchozího dílu Gravity Rush na PS Vita, ve kterém dostanete možnost ovládat gravitaci podle svojí libosti, dopadlo vcelku nerozhodně. Ačkoliv jsem si dosti užíval okolní prostředí a možnost létání, našlo se až překvapivé množství problémů. Již při první misi dostanete možnost si pořádně zaběhat a vyzkoušet si, jak funguje soubojový systém. A tam hned přichází první neuvěřitelný problém. Ačkoliv tuto hru hrají bez použití virtuální reality či jiných pomůcek, začalo se mi dělat vyloženě špatně od žaludku. Otáčení světa, rychlé přehazování na okolní nepřátele a používání speciálních útoků s vámi kroutí ze strany na stranu a je tak možnost, že docela jednoduše ztratíte kontrolu nad tím, kde je nahoře a kde dole. Stejně tak nejsou souboje zrovna zábavnou věcí. V podstatě jenom donekonečna nalétáváte na automaticky zaměřené části a mačkáte tlačítko. A tak dokončíte misi. Jenomže samozřejmě nemůžete jen bojovat. Chce to i malou změnu. Takže co třeba těžit drahokamy? Tím, že se na ně automaticky zaměříte a útočíte a znova, znova, znova. Samotný gameplay tak silně zaostává, jelikož po krátké době začne být silně repetitivní. Na druhou stranu vyniká tato hra v něčem úplně jiném. Každou postavu si okamžitě zamilujete díky jejich osobnostem a skvělému zasazení do příběhu, který opravdu perfektně vtáhne do okolního barevného světa, ve kterém můžete prozkoumat každý roh a stále máte možnost najít něco nového. Pokud tedy budete ignorovat opakující se obyvatele, kteří vytváří občas dosti bizarní situace. Co se ale příběhu týče, nastala pro mě překvapivá změna, která mě dokázala kompletně rozhodit. Ačkoliv totiž barevné městečko a počáteční úkoly mohou naznačovat, že se jedná o hru mířenou na mladší publikum, příběh vám dokáže tak trochu vyrazit dech. Od ekonomických problémů, po vydírání spodních vrstev, střílení nevinných občanů, ničení jejich domů a kradení drahých materiálů, což nejenže zní vážně, ale také vám to hra dá pořádně sežrat v několika rozhodnutích, kde máte jednoduchý úkol. Buď budete dělat to, co vám bylo zadáno, nebo budete kašlat na okolní systém a uděláte to po svém, abyste pomohli chudým lidem, což vám ale sebere odměnu a také vás může dostat do pořádných problémů. A když už jsme zmínili ty vrstvy, mluvím tu o reálných fyzických vrstvách, po kterých se pohybujete. Samozřejmě, nahoře máte smetánku. Bohaté, nabubřelé rozmazlence, kterým je jedno, co se pod nimi děje nebo ne. Poté máte střední vrstvu, kde život funguje tak nějak v celku v pořádku. A pokud seskočíte pár metrů dolů, dostanete se do spodní vrstvy, což ale působí menší problém. Přelétávání mezi těmito vrstvami je občas dosti zdlouhavé a naprosto zbytečně protahuje hru, ačkoliv ve skutečnosti jediné, co děláte, je, že letíte rovně. Navíc vám vaše schopnost létání postupně ubývá, tudíž poté spadnete zase o pár metrů dolů, než můžete znovu pokračovat dál, což je podle mě naprosto zbytečné. Gravity Rush 2 je tedy opravdu složitou hrou na hodnocení. Ačkoliv mě soubojový systém přišel repetitivní a taktéž úkoly, které děláte, nejsou zrovna moc originální, hra mě dokázala udržet díky svému vizuálnímu zpracování, úžasnému příběhu a šarmu, který jsem dlouho u žádné hry nezažil. Tudíž musím říct, že můj názor je převážně pozitivní. Pokud tedy máte PlayStation 4 a dokážete přežít pár problémů, myslím si, že si můžete prolétávání touto hrou náramně užít. Proto od nás Gravity Rush 2 získává 4 z 5 bodů. Do la do.
Dora Tula. Сильнее! Брэдо! А!